neděli 11. prosince se v tělocvičně základní školy v Rychvaldě uskutečnil 12. ročník turnaje v sálové kopané mládeže o putovní pohár KSČM Rychvald. Turnaje se účastnilo 5 žákovských družstev z Rychvaldu a Záblatí. Zpestřením letošního ročníku se stalo družstvo dívek z Baníku Rychvaldu. Vítězem turnaje se již po druhé za sebou stali hráči z Baníku Rychvald. Druhé a třetí místo patřilo hráčům Slavoje Rychvald. Na posledním místě se umístilo družstvo dívek, kterým se přesto podařilo potrápit vítězný tým jedním střelným gólem. Trofej pro nejlepšího střelce si odnesli Ladislav Kaša a Daniel Mikšaník z rychvaldského Slavoje. Ocenění pro nejlepšího brankáře získal Lukáš Kurovský ze Slovanu Záblatí. Ceny vítězům na závěr předal hlavní rozhodčí pan Jiří Harnola a pan inženýr Miroslav Těchník.